babička tam, babička je jenom s Kájou. A pak je tam jenom babička s Kájou, jako bude poslat, pak už ta babička nejde. Na začín přípravy. Je to dva mám hodně. Neháte. Jo, ty 4 metry. Tak jsme to tam prošli celá to, ale tak je to pěkné. Máš 9.